Děkuji moc krát. Takže ještě jednou pro velký úspěch. Vítám vás tady všechny příznivce knih a skvělého knižního designu. Děkuji organizátorům za pozvání a vlastně bych vás tu měla přivítat jménem Památníku národního písemnictví a jménem Ministerstva kultury České republiky. Proč? No, Památník národního písemnictví je příspěvková organizace ministerstva. On tedy základně zpracovává, uchovává sbírky, které se týkají české literatury, má velký archív, ale kromě toho v těch sbírkách je také řada uměleckých děl. No a soutěž o nejkrásnější českou knihu je také jednou z akcí, kterou Památník pořádá. No, soutěž je stanovena nařízením ministra kultury o státních cenách, takže vlastně má takové zákonné právní ustanovení a je poměrně komplikované v případě, že chceme něco změnit, tak toho dosáhnout. Nejdřív bych se s vámi chtěla vrátit trochu do historie, protože nějaký takový nápad o to uspořádat soutěž o krásnou knihu už měl Spolek českých bibliofilů na začátku minulého století a první soutěž se tedy konala v roce 1928. S tím úplným začátkem je spojeno jméno Arna Sáňky, takové trochu netypické, které je ale pro soutěž důležité třeba právě proto, že od roku 68 je udělována cena, speciální cena pro studenty polygrafických a výtvarných škol, která se po něm jmenuje. Tak jako Česká republika nebo Československo procházely různými etapami a společenskými změnami, tak samozřejmě soutěž netrvala kontinuálně a nebylo možné ji v některých dobách vůbec organizovat. A v té podobě, kterou ji známe dnes, vlastně běží od roku 1965, tedy budeme vyhlašovat 55. ročník. No a v roce 1993 došlo k takovému standardnímu oddělení, protože teď už se koná jedna soutěž u nás v České republice a jedna soutěž na Slovensku. Obě ty soutěže spolu doteď spolupracují, ale jsou to úplně oddělené vlastně akce, aktivity. Jezdí pozorovatelé od organizátorů z jedné soutěže do druhé, ale nepodílí se ani na rozhodování, ani potom na nějakých těch ceremoniálních akcích. No nicméně obě soutěže si počítají ten 55. ročník od roku 65. Co ale je pro ty všechny ročníky společné? Jsou to kritéria, která vlastně začala už v tom úplném začátku. Tedy podle čeho porotci mají knihy hodnotit? Řada z vás by řekla, že jde o to, jak je ta kniha graficky zpracovaná, jaký je ten originální nápad v té knize, jaká je typografie, jaké jsou ilustrace, jak to hraje dohromady. Všechno to tam patří a protože to není soutěž o obsahu knihy, o literatuře, ale o tom designu, tak samozřejmě je ale důležité, aby nějak ten design, ta vizuální stránka korespondovala s tím obsahem. To znamená, že porota také bere na váhu vlastně, co ta kniha má znamenat, co je uvnitř a také se orientuje tedy podle nějaké kategorie, do které kniha byla přihlášena. No, když si představíte, že do soutěže posledních letech chodí kolem 260 knih, potřebujete ty knihy nějakým způsobem rozstřídit, tak vlastně to standardní třízení je 7 kategorií. Krásná literatura, odborná literatura, literatura pro děti a mládež, literatura o výtvarném umění, katalogy. Potom jsou tam učebnice a didaktické pomůcky. No a takovou širší autorskou kategorií jsou tedy autorské práce a bibliofilie. No ještě máme speciální kategorii, o které už jsem mluvila, to jsou právě ty studentské projekty, které tedy podle toho programu té kategorie by měly být vždycky spjaté s prací vyloženě na té škole. To znamená, že to nemůžou být ani práce, které později byly vydané nakladatelem, musí to být prostě ty originály, které byly vydány v rámci nějakého semináře, jako ročníková práce a podobně. No
soutěž má dlouhou historii, to znamená, že prošla spoustou proměn a samozřejmě i třeba kategorie jsou jedna z věcí, které se v průběhu měnily. Já jsem se tady nechtěla úplně pouštět do všech těch historických změn, ale měli bychom si asi říct, co bývá tak často teď poslední dobou diskutováno. Často i v návaznosti právě na soutěže v okolních zemích se diskutuje, zda by se neměla sloučit kategorie katalogů a knih o výtvarném umění. Zda ještě dnes jsou funkční bibliofilie, protože například do soutěže nám chodí tak jedna nebo dvě bibliofilie jako opravdu toho termínu, aby dostály ty knihy. No a učebnice a didaktické pomůcky, to je taková popelka celé soutěže, protože většinou autoři nebo nakladatelé nedbají nějaké velké grafické kvality, když vydávají učebnice, samozřejmě to také souvisí s finančními možnostmi celého toho projektu. Nicméně se docela pravidelně stává, že buď tedy nejsou obsazena všechna místa, jako první, druhé, třetí místo v té kategorii, nebo se vůbec neobsadí žádné místo. Například v ročníku 2017 přišlo do soutěže třeba 12 knih, které byly přihlášené do téhle kategorie. Řadu z nich porota přeřadila do odborné literatury nebo do literatury pro děti a mládež, protože se jim to zdálo adekvátnější. Nicméně to, co tam zbylo, už nepovažovali za hodné ocenění, takže vlastně žádná kniha v tom roce oceněná nebyla. No, další otázky, které se těch proměn a vůbec fungování soutěže týkají a diskutují se ve společnosti, je například to, komu jsou ty ceny, což je vlastně pro první místo v každé kategorii 50 000 korun, které uděluje ministr kultury, komu vlastně ty ceny putují. No, putují nakladateli, protože je to tak v tom nařízení ministerstva dáno a dost často slýcháme názory, že by měly jít přímo grafikům nebo ilustrátorům nebo fotografům. No, je to trochu složité, protože každá ta kniha vzniká jinak, je tam různý počet těch autorů, kteří se na tom celém procesu podílejí. No a tak zatím nebyl vymyšlen lepší způsob, než že se to předává nakladateli, protože se vlastně ministerstvo snaží podporovat produkci českých knížek, produkci českých nakladatelů a autorů. Další věc, která je taková hodně často diskutovaná, je vlastně ten výběr knih, protože 260 knih, které přijdou, to rozhodně není všechno, co za ten rok v České republice vyjde. Je to bohužel omezeno tím, které knihy nakladatelé, autoři, grafici vůbec přihlásí do soutěže. Takže vlastně ten výběr je svým způsobem nějak mapuje to, co v České republice vychází, ale bohužel to nikdy nemůže obsáhnout všechny nejlepší a nejkrásnější knihy. Kromě těch základních kategorií, jak jsem říkala, tak ještě je řada spolupracujících subjektů, které udělují svoje speciální ceny. Například za technické provedení knížek, nebo přímo za ilustrace, nebo konkrétně za grafický design. A také máme cenu grafikovi do 30 let, kterou podporuje zároveň partner soutěže firma Canon. Tyto všechny ceny se vlastně udílejí, nebo jsou vybírány ze všech těch 260 knih. Neorientují se podle kategorií. No a existuje ještě jedno vlastně nepsané pravidlo, které už dodržujeme aspoň 20 let, a to je, že vítěz kategorie katalogů dostává vždy možnost spolupracovat na vizuálu toho dalšího ročníku soutěže. To znamená, že vytváří katalog těch vítězných knih, zároveň spolupracuje na ceremoniálu a na podobách výstav, které potom ty knihy absolvují. V předloňském roce vlastně vyhráli Petr Bosák, Robert Janca a Adam Macháček, takže vlastně letošní ročník, ročník 2018, mají na svědomí oni. No a my už pomalu připravujeme spolupráci s Martinem Odehnalem a Štěpánem Malovcem, kteří vyhráli kategorii katalogu za knihu
podstav suknu pro galerii Osmička. Takže se máme na co těšit jistě. No a protože je to soutěž, která má spoustu pravidel, kromě toho musí taky mít nějaký řád, tak pravidelně to funguje tak, že na konci roku se přijímají přihlášky přes webové rozhraní u nás na našich webových stránkách. Zároveň do soutěže přichází vždy jeden výtisk té soutěžní publikace, potom to zpracováváme a chystáme zasedání komise. Komise je mezinárodní, má dvě části. V prvních dvou dnech zasedá technická komise, která vůbec řeší, jestli knihy jsou technicky způsobilé účastnice toho druhého kola, kde potom se řeší výtvarná část a celá ta koncepce knihy. V posledních letech je to tak, že ze soutěže bývá obvykle vyřazena jedna kniha kvůli technickým nedostatkům. Předseda technické komise, pan Josef Sedláček, už několikrát konstatoval, že vlastně výroba knih v dnešní době a ty stroje už jsou tak perfektní, že téměř eliminovaly všechny lidské faktory, které předtím způsobovaly, že často některé knihy byly vyřazovány ze soutěže a bylo jich mnohem víc. Když zasedá výtvarná komise, určitě tu někdo z kolegů, kteří zasedali v komisi, je, tak bývá velmi emočně nabitá. První den se porotci seznamují s tou spoustou knih, píšou si poznámky a rozhodují se, která z těch knížek by mohla postoupit do užšího výběru. A druhý den už nastává velká diskuse. Většinou do pozdních večerních hodin se diskutuje vlastně, jak vybrat tu nejlepší knihu. Z toho užšího výběru, kam přijde tak zhruba 8 knih, potom tedy musí udělit první 3 místa. My potom ten užší výběr vyhlašujeme jako nominace a pak vlastně očekáváme výsledky v dubnu, kdy probíhá obvyklé slavnostní vyhlášení. Cesta knih ale tím slavnostním vyhlášením vůbec nekončí. Jak už jsem říkala, tak vlastně knihy putují potom na různé výstavy, veletrhy a taky festivaly, tradičně Tabuk, Design Blog nebo Litr v Olomouci, určitě řada z vás na tyhle akce jezdí. Takže tam je možné potom všechny knihy si osobně osahat, přivonět si k ním a podiskutovat, jak vlastně ta odborná porota hodnotila. K těmhle všem akcím Památník národního písemnictví pořádává buď nějaké besedy, diskuzní pořady nebo nějaké doprovodné komentované prohlídky, také akce pro děti a workshopy pro školní kolektivy. A dokonce je možné si pro školu objednat program přímo v Památníku národního písemnictví, kde vlastně s dětmi procházíme nějak prostě jednak knihy z toho daného ročníku a jednak vůbec princip toho, jak taková kniha vzniká. No ale dneska už to není jenom o České republice, dneska už je to o celém světě a tak ty knihy vlastně potom putují dál na veletrhy do Frankfurtu, do Lipska. Často spolupracujeme s knižním festivalem v Kyjevě Arsenal nebo vozíme knihy do Vilniusu a oni potom putují díky diplomatickým kontaktům po celé Litvě. A příští rok plánujeme ještě, že budou už na veletrhu ve Varšavě a ve Vídni. Nejdál byly knihy v loňském roce, a to tedy v Taipei. To byla velmi zajímavá akce, protože oni dostali samostatný prostor v knižním, vlastně v designovém muzeu. Byla velká výstava k designu knižnímu a Česká republika tam získala vlastně svůj prostor. A potom tedy ty knihy, když už tam byly, tak putovaly také na tamní veletrh. No a samostatnou kapitolou je ještě soutěž o nejlepší knižní design světa, kam celé to paré těch vítězných knih posíláme. Tuto soutěž organizuje nadace Stiftung Buchkunst ve Frankfurtu a slavnostně vyhlašuje vždy výsledky na jaře v březnu v Lipsku na veletrhu. Že jsou české knihy na úrovni těch světových, můžeme si ukázat na těch dvou příkladech, které jsem vám
do té prezentace dala, to je například Palimpsest od Petra Jambora, to byla autorská kniha, která tedy zvítězila, dostala zlatou medaili mezi tou spoustou knih, které přišly do soutěže. To jsou tisíce knih, které tam každoročně přijdou. Ta je zajímavá například tím, že autor prostě vymazal úplně celý text z této knihy. Takže tam nenajdete jediné písmenko. No a Bonjour, Monsieur Gauguin, to je zase kniha o výtvarném umění, kterou zpracovali Petr Bosák, Robert Janca a Adam Macháček a také měli v letošním roce velký úspěch. No a já bych se přeci jen vrátila k tomu současnému ročníku, který teď vlastně dochází ten svůj koloběh roční a ještě tedy poběží právě nějaké výstavy a pojede do té soutěže mezinárodního knižního designu. 54. ročník, který jsme tu v dubnu vyhlašovali, je velmi zajímavý. Bohužel nemáme prostor, abych vám sem těch celkem téměř 60 nominovaných, přes 30 vítězných knih přinesla, abyste si je mohli všechny osobně se s nimi seznámit, osahat a seznámit se s tím, jak vlastně dopadl ten ročník 2018. Ale určitě doporučuji vaší pozornosti, teďka právě bude příští týden vernisáž v Brně, kam knihy tento týden odjeli a bude tam výstava až do února. Do tohohle ročníku bylo tedy přihlášeno kolem 264 knih a jak už jsem říkala, tak těch oceněných bylo přes 30, takže samotný ten ceremoniál vždycky trvá aspoň hodinu a půl a je dlouhý. A vlastně bych se chtěla podívat jenom na ty vítězné knihy, protože nemáme čas se úplně všemi probírat a tak bychom se podívali na absolutní vítěze, které vybrala mezinárodní porota. Odborné literatuře a krásné literatuře zvítězily koncepty, které byly vlastně hodně minimalistické. Jsou to knihy, které byly hodnocené vysoko právě kvůli čistému designu, velmi perfektnímu, preciznímu technickému zpracování. Co oslovilo porotce, byla například kvalita papíru a vůbec výběr papíru. Obě ty knihy jsou velmi uživatelsky přívětivé a zajímavé. Co se týče té krásné literatury Moc a vzdor, kniha vlastně navazuje na edici, nebo nějakým způsobem se vztahuje k edici krásné literatury Plejády. Jestli máte někdo s touto edicí zkušenosti, tak se k tomu autor chtěl nějakým způsobem vztáhnout. No, literatura pro děti a mládež, to je hodně zajímavé téma, protože už několik let se na vysokých příčkách drží nakladatelství Baobab se svými knihami a zatím tedy nenašlo úplně soupeře, protože obsadilo v tomhletom ročníku vlastně všechna tři první místa. A na knihu, na kterou se díváte, tedy Bydlíme, tam je zajímavý koncept, že vlastně pracuje s komplementárními barvami. To znamená, že děti vlastně objevují svět zvířat a lidí podle toho, jakou z těch folií, buď červenou nebo zelenou, k tomu obrázku přiloží. Je to velmi zajímavý způsob srovnání. No, v učebnicích a jiných didaktických pomůckách to byl neobvyklý ročník, protože byl velmi silně obsazený a máme první tři místa. První místo tedy ABCZ a NEP H jako Havel. To je vlastně takový slovník českých reálií. Vznikl v Bruselu právě za účelem tedy seznámit děti, české děti, které žijí v zahraničí s těmi českými reáliemi. A co je zajímavé na tom konceptu je, že se vlastně v jedné té velmi minimalistické ilustraci můžete setkat jednak se zmijovkou, se Thorem, zároveň tam najdete Zemanova barona Prášila a je to velmi zajímavě propojené. Ke knize Epos 257 se ještě vrátíme společně.
No a chtěla jsem vám doporučit, až budete držet v ruce knihu Podsta suknu, abyste se drželi nejen té červené nitě, která prochází celou knihou, a knihu důkladně prozkoumali, protože do ní autoři vložili, nebo grafičtí designéři do ní vložili spoustu zajímavých takových vtipných momentů. A teď se blížíme vlastně do těch závěrečných kategorií. Já jsem si říkala, že bych vás seznámila i s hodnocením, které napsali porotci přímo k některým knihám. Oni vlastně ty krátké anotace potom vycházejí v každém katalogu vždycky k tomu ročníku, k tomu výběru těch nejlepších knih. A V znamení Pentody je tedy velmi zajímavá autorská kniha. A zvítězila protože představuje fragmenty rozřezaného velkoplošného linoritu, na kterém po dobu 3 let spolupracovali Jan Čumlivský, Palo Čejka a Tomáš Klepoch. Je originálním uměleckým projektem svázaným a vsazeným do expresivního ručně popsaného obalu. Tak to byla slova porotců. Ta kniha je také jenom v několika exemplářích, takže my ji většinou moc nevystavujeme. Je to vždycky jenom u příležitosti vlastně, když buď máme možnost je ty knihy vystavovat nějak pod sklem nebo jenom ve výjimečných případech. No a studentská práce vlastně posluchačů výtvarných a polygrafických škol není dílem jenom jednoho autora, to je vlastně soubor prací, které vznikly na workshopu v rámci vlastně workshopu k rizografu na UMPRUMu. No a ještě bych nás chtěla posunout trošičku v čase zpátky, právě do 5. dubna tohoto roku, přímo tady na to místo, abychom se mohli trošičku vrátit do té atmosféry té soutěže a poprosila bych teď, jestli byste mohli pustit video. Tak a máme tady vítěze kategorie knihy o výtvarném umění. Cenu v této kategorii hlavní získává nakladatel Spolek Trafačka za knihu Epos 257 Kořeny, větve, šlahouny. Autoři Epos 257 Tomáš Pospišil, editorka Blanka Čermáková, grafický design Jan Matoušek, ilustrace a fotografie Epos 257 a vytištěno v tiskárně Indigo Print Písmo Topol. A já zde opět vytrhávám větu z poměrně obsáhlého odstavce větu za vše od Jiřího Tomana. Vítězí silný koncept. Abych jenom chtěla uvést na pravou míru, že se mnou přišel Honza Matoušek, autor grafik té publikace, kterou tady bohužel vidíte jenom z přední strany. Mluvte prosím ze předu do toho mikrofonu. A není s náma tady přítomen autor Epos 257, kterým děkuji a zároveň tiskárně Indigo Print, takže díky moc. Blahopřejeme. A poprosíme o blahopřejné video opět. It's quite obvious that this is a broad concept that wins. Such hipster books always win in this category. Do you agree, Hansa? Graphic design, typeface, and photographs themselves form an impressive whole. But anyway, Epos, I am also happy that you found some meaningful activities in your post-graffiti life. Good for you, man. Good for you. Congrats from Minnesota. Tak děkuju. Video spolupracovalo výborně. Vlastně tohle video a ještě další vítězná videa, včetně tedy přednášky londýnského grafika, který tu měl přednášku večer v den ceremoniálu, doporučuji vaší pozornosti a najdete je na YouTube kanálu soutěže. Ta přednáška byla velmi zajímavá, ona nebyla jenom o práci Johna Morgana, ale byla také hlavně o tom, jak graficky zpracovat konkrétní knihu
a on je fascinovaný Odysseem od Jamesa Joyce a myslím si, že i pro studenty výtvarných škol a pro mladší publikum to bude velmi zajímavá poučná přednáška. No a mně už tedy nezbývá vlastně než jen dodat, že tento týden v pátek otvíráme přijímání přihlášek do nového ročníku, do 55. ročníku soutěže. Knihy a přihlášky přes webový portál se posílají vlastně do 15. ledna. Knihy se posílají na sídlo Památníku národního písemnictví na Strahov. Potom tedy bude následovat v únoru zasedání poroty a doufám, že se tady možná i s vámi sejdeme potom v druhé polovině dubna na slavnostním vyhlášení, které pomalu začínáme připravovat. Jaká jsou ještě pravidla, abych to připomněla na závěr? Knihy, které vyšly v roce 2019, může přihlásit kdokoliv, kdo se na té knize podílel, ať už to byl nakladatel, grafik, tiskař, nebo i autor, editor, kdokoliv z nich. Za každou přihlášku se platí 500 korun, kromě studentských prací. A co je nejdůležitější, je, že ta kniha musí být vydána a vytištěna v České republice. Nesmí se stát, že ji sice vydalo české nakladatelství, ale z finančních důvodů knihu vytisklo na Slovensku. To bohužel takovou knihu do soutěže přijmout nemůžeme. Stává se to opakovaně, proto to říkám nahlas ještě jednou. A prosím, je to bohužel takové nařízení, je to tak v těch pravidlech, nemůžeme se tomu vyhnout, i když v některých jiných soutěžích to je jinak. No a já už vám jen poděkuji za pozornost. Informací bylo strašně moc, byly vyčerpávající. V případě, že se mě na něco ještě budete chtít zeptat, tak můžete buď tady, anebo mě můžete kontaktovat přes e-mail, telefon, nebo na webových stránkách, na Facebooku, nebo na Instagramu. Najdete další informace. Děkuju. Děkujeme.